kríž a na kríži chlap má celkom fajn tvár. Vráť už na zem sa vráť a svoj zákon brát. Čas v nás zostal stáť, z pravdy púst lásky pád. Sladká lož, slaný žial, každý sám nesie svoj kríž. Tu už neplatí nič, len prachy sú zbraň. Tak vezmi svoj bič a vyčisti chrám. Len závist, nenávist, povedz, kadiaľ mám ísť. Ja to už netuším, mám tiež dosť rád, ale na duši. Len z výšky sa dívaš, ak si nám. Zo všetkých strán svet si zaslúži trest, hru dvojakú hrá. Len závist, nenávist, povedz, kadiaľ mám ísť. Ja to už netuším, má tiež to zrán, ale na duši. Teď tady bylo horko a teď uprostřed ohnivého inferna. Už se o tom ani nechci bavit. Super. Víš, jaký to bylo zpívat tu písničku, když to Palo napsal? Dobře se mi to zpívalo. No, protože to je dobrá pesnička. Je to dobrá písnička, je to dobrá písnička. Mati. V první řadě chci teda vyseknout poklonu mému kolegovi vynikající. Skvělá věc. A to si ještě neslyšel, když muž se ženou snídá. To jsem slyšel několikrát, to se nedalo na začátku 90. let přeslechnout, ta písnička. Ale Carmen, hlavně k tobě. Je to skvělá písnička, kterou si skvěle zaspívala. A to je nejpodstatnější dneska večer. Super! Protože to bylo nádherně prožitý. Ty jsi prostě hotová zpěvačka a... Navíc myslím, že tohle je přesně vlastně jako styl, který se podle mě i tobě líbí. A bylo to na té písničce znát. Krásně jste spolu souznili. Bylo to fantastické. A líbí? Má pravdu, Matěj, líbí? Jasně, že líbí. Velmi jsem si ho oblíbila. Carmen, za mě, pre mě, to byl zatím nejlepší výkon tohto večera. Děkujeme. Šestá finalista zaspívala, jsme slyšeli, viděli všechny. A Kateřina má zatím dneska večer tedy favoritku. Bene? Mně přišlo, že ti hrozně moc sednul ten hlas do toho. Já pořád nevím, ty jsi typický příklad toho, že člověk by neměl nikoho někam zarazovat. Já jsem si, když jsem tě poprvé slyšel, tak jsem myslel, že jsi jako Alicia Keys a R&B a tohleto a najednou se čím dál tím víc otvíráš
v rock and rollu a v těle těch těžších věcech a tady to plně sedí úplně neuvěřitelně. Já vůbec nevím, kdo vlastně jste, čtyři všechno. To je text dobrý. Je to Carmen. To si napiš. Ty jsi všechno. Ty všechno. Máš novou písničku, ty jsi všechno. Já vlastně, vůbec nevím, co seš, ty seš všechno. Tak no, všechno. Celý si to tam dej, to hodnocení, do první sloky. Tak a Palo Habera jako strýc, otec, děda. Já se přiznám, že já jsem tak jako trochu trpol, že aby si to dala dobré, ale už po prvých tónoch jsem věděl, že je sever, takže hned jsem se upokojil a už jsem tak normálně, jsem zase tak zdravo rozmýšlel nad všetkým. A tuto pesničku v originále zpěvá Siddy Tobias. Siddy je jedna skvělá herečka, fantastická herečka a zároveň úžasná šanzonová zpěvačka. A máte veľa spoločného, že v tom hlase, který v té věci má být, je taká trošku zúfalosť v tých chraplákoch a tak ďalej. A neviem si predstaviť, že by niekto iný túto pesničku z ostatných finalistov mohol spiať. Len ty, ale ste tu len piati. Koľko ich tu? Šest. Šest vás je tu. A ty patríš určite do trojky, teda do prvej trojky.